Kitty Genovese a je mrtvá. Bohužel ji zavraždili v roce 1964. Od auta k domovu to měla 30 metrů, ale počkal si na ní masový vrah Mosley. A následně se asi týden nic nedělo, načež vyšel článek v New York Times. A článek měl titulek 37 lidí, kteří žilo v baráku, ji slyšelo křičet o pomoc a ani jeden nezavolal na policii. Takže potom z toho bylo poměrně velké halo. A chytli se toho samozřejmě psychologové a začali zjišťovat, jak moc ve chvíli, kdy jste ve skupině, tak máte nebo nemáte tendenci pomáhat ostatním. A jeden z těch testů, který dělali, je, že jste v místnosti buď sám, anebo ve skupince 4 lidí a vedle nějaký herec začne simulovat epileptický záchvat a oni zjišťují, kolik z vás mu přijde pomoct. A zjistili, že když jste sám, tak je daleko větší šance, že tomu člověku pomůžete. Podobný experiment dělali s tím, že pouštěli kouř do klimatizace a zkoušeli, jestli zmáčknete hlásič požáru. A pro vás by to mělo být zajímavý, ani ne tak v tom, že byste si říkali, musím každého jednotlivého uživatele oddělit od všech ostatních, aby mi líp reagoval. Ale v textech to můžete udělat vlastně dvěma způsoby. Ten první způsob je apelovat na konkrétního člověka a na jeho chování. A druhý způsob, trošku neintuitivně, je, že musíte říct, jak se ten člověk má chovat a jak se chovají jemu podobní lidi v co nejmenší skupině. Zkoušeli to v londýnském nádraží, kde na jednom východu měli nějaký billboard s broadbandem nebo s rychlým připojením a říkali, že je to vlastně rychlé připojení pro celou Anglii nebo Velkou Británii. Na druhém východě měli ten samý billboard, kde říkali, že to je připojení pro Charing Cross, což je vlastně ta oblast. A for byl v tom, že každý ten billboard měl nějakou jinou URL, nějaký jiný telefon a zjistili, že o 14% lidí reagovalo na tu lokální nabídku. Jo, v podobném systému to zkoušeli třeba u alternativního operátora elektřiny, kdy ve chvíli, kdy ta nabídka zněla průměrně ušetříte 2000, tak to byla vlastně verze A. A verze B byla průměrně lidi ve vašem okolí, řekněme třeba v Holešovicích, šetří 2000 za elektřinu. Tak tohle mělo zase pozitivní dopad na obrat té firmy někde kolem 6-10%. Takže pokud je to jenom trošku možný, tak zkuste být osobní, zkuste mířit na konkrétní lokalitu nebo konkrétní typ lidí. Jo, to je takový moje první doporučení. Další systém, o kterém byste měli vědět, je negativní social proof. Tohle to je skamenělý les v Arizoně. Je to poměrně jako zajímavý přírodní úkaz, ale problém je v tom, že ty lidi z tohohle parku odnášejí 14 tun skamenělého dřeva ročně. A samozřejmě ty lidi, co se o ten park starají, tak si spočítali, za jak dlouho už tam žádný dřevo nebude. A snažili se tomu nějakým způsobem zabránit. A původně tam měli ceduly, každý měsíc nám ukradnou jednu tunu skamenělého dřeva a ničejí tím vlastně přirozený habitat toho parku. Ale problém je v tom, že ve chvíli, kdy řeknete, všichni ostatní to dělají taky, tak většinou to má ten přesně opačný efekt. Takže zkusili to, že dali
dvě různé cedule nastražili skamenělé dřevo k cestičkám a potom pomocí kamer zjišťovali, kolik lidí si toho skamenělého dřeva vezme. A ve chvíli, kdy tam byla cedule, že mnoho předchozích zákazníků si vzalo dřevo a že byste to neměli dělat, tak to mělo poměrně jako horší efekt, než když se prostě jenom zeptali nebo poprosili a řekli, neberte nám dřevo, protože tím ten park ničíte. Jo, ty čísla jsou vlastně 1:4. Takže tímhletím se snažte ty lidi nějakým, nebo neukazujte jim špatný příklady. Jo, typicky imigrační úředníci nebo některý imigrační úředníci prodávají nelegálně víza, tak automaticky vám napadne, kolik za to můžou dostat peněz. Případně hodně lidí nechodí na domluvené schůzky s lékařem, tak si člověk řekne, tak aspoň nejsem sám. Zkuste to otočit, jo? Místo abyste říkali 14 lidí nebo 14 tun nám ročně ukradnete, tak si taky vemte něco, protože tohle má 4 gramy, tak to už v těch 14 tunách se ztratí. Tak spíš apelujte na to, že většina lidí nekrade. Zní to trošku banálně, ale ten efekt je poměrně značný, dokonce si myslím, že se to dá spočítat na tuny. Druhý, co byste měli vlastně udělat, je zjistit, jestli pocity těch lidí se vůbec s tou realitou nějakým způsobem setkávají. Když tady byl Ola Rosling na přednášce, tak vlastně jeden den přednášel vládě, a druhý den přednášel na vysoké škole a na vládě dával otázku, kolik lidí žije v jiné zemi, než v který se narodili. A dávám takovou nápovědu, tenhle pán si myslí, že je to 20%, ale reál jsou opravdu 3%, takže potom samozřejmě ve chvíli, kdy si myslí, že 1,5 až 2 miliardy lidí žijou v jiném státě, tak musí pro něj být ta imigrace jako strašně tíživý problém. Ve chvíli, kdy vlastně zjistíte, že většina lidí se chová špatně, tak byste opravdu měli apelovat na to, jaký je to správný chování. Já vám teďka dám dva příklady. První příklad jsou ručníky v hotelu, kde samozřejmě lidi, když jste v hotelu, tak se utřete jednou a řeknete si, já se chci utírat pořád tím vonavým čistým ručníkem. Ale samozřejmě, když si vezmete v celém hotelu, kolik se toho musí za ten den vyprat, tak si říkali, zkusíme to trošku změnit. A dali cedulky, že se chováte ekologicky, když se utíráte víc než jednou. Tím to jako výrazně zlepšili. Pak zkusili, přišli zase nějaký chytřejší psychologové a říkali, tak zkusíme tohle. Většina lidí se utře víc než jednou do ručníku. To se jim zlepšilo o dalších, tuším, 5%. A to, co funguje úplně nejlíp a spojí se to vlastně s tím předchozím mým doporučením, je hosté v tomhle pokoji používali ručník víc než jednou. Jo, zase to souvisí s tou lokalitou, s tím, že si říkáte, no tak když ten přede mnou si ten zadek utřel třikrát, tak já v tom teda budu jako pokračovat. Jo, a pak má ta chudinka, co pere ty ručníky, méně práce. Vtip je v tom, že pokud bych vám neukázal tyhle ty procenta, tak obecně máte tendenci si myslet, že tohle je to nejefektivnější sdělení. Ale není. Tak, teď řekněme nějaký pozitivnější příklad, byť je to s daněma. V Americe a ve Velké Británii je při vládě speciální institut, který řeší behaviorální psychologii a to, jakým způsobem přesvědčit lidi, aby se chovali pro ten stát lepším způsobem. Trump to zrušil, protože ví všechno nejlíp. Nicméně v Británii to ještě pořád funguje. A oni říkali, pojďme zkusit vybrat lepším způsobem, než to dělá Babiš, co nejvíc daní. A když všem poplatníkům napsali, že většina lidí platí daně včas, tak jim o 15% lidí ty daně včas zaplatilo, což v tom penzu toho, kolik lidi platí, je poměrně hodně.
Nicméně oni zjistili, že to neplatí pro dlužníky, kteří dluží hodně. Že tohle sdělení funguje jenom na ty lidi, kteří se třeba opozdějí jednou, dvakrát. Ale pokud jsou to dlužníci, kteří dluží opravdu velké částky, tak ty si říkají, já nejsem ten běžný prostě daňový poplatník, já nejsem ten běžný uživatel. Tak si říkali, jak bychom tohleto sdělení mohli nějakým způsobem rozsegmentovat a oslovit různý lidi tak, aby to na ně mělo co největší dopad. A zjistili, že ideální sdělení je tohle. Neplacením daním zhoršujete všem vlastně veřejné služby. Jo, tohle mělo dramatický efekt u 1% nejvíc dlužících lidí vlastně v Británii a zlepšilo se to skoro o polovinu. Takže pro ten stát to mělo jako opravdu dramatický efekt. Takže ve chvíli, kdy vymýšlíte nějaké sdělení, kdy chcete někoho o něčem přesvědčit, zkuste si říct, neexistuje nějaká specifická skupina, na kterou tohleto sdělení vlastně nefunguje. Pokud jo, tak si to zkuste nějakým způsobem rozstřídit a zkuste i jiný sdělení. Nicméně, pokud budete něco vymýšlet, tak se fakticky nevyhnete uživatelskému výzkumu. Já ho mám rád a nerad najednou, protože jsem zjistil, že mi ty lidi kecají. A kecají mi hlavně ve chvíli, kdy se jedná o jejich nějaký status ve společnosti, kecají mi, když se jedná o nějaké otázky, které se týkají třeba sexu nebo sexuálního chování. Já si jednou za čas jako kejvnu na nějaký projekt, na který bych normálně nekejvnul, takže teďka dělám stránku s práškama na erekci a musím říct, že ten uživatelský výzkum je dost bolestivý. Má to takový dost divný efekt sekundární, že když se zmíním klientům, tak někdy říkají, to je zajímavý, a zkoušel jsi to, a nepřines bys mi něco. Takže jsem teďka trošku jako distributor. Nicméně, když už jsme tady začali nějakou jako sexistickou notičkou, tak ve chvíli existuje velká americká seznamka, která se jmenuje OK Cupid. A oni si vzali asi 1,5 milionu uživatelů. A zjišťovali, jak moc jim ty lidi kecají z nějakých metadat, když nahrajou fotku, je tam vidět datum, oproti nějakému průměru ve stejné lokalitě, ve stejném PSČ. A zjistili, že si ty chlapy, ale i ženský, jako vymýšlej. A já jsem vzal ty chlapy, protože vás to bude víc bavit. Takže chlapy jsou průměrně o 5 cm vyšší, 4x bohatší a mají daleko víc sexuálních partnerek. No, což je samozřejmě jako zajímavý, ale musíte to potom samozřejmě brát trošku jako s malinko, řekněme, nerůžovýma očima. Třeba typicky průměrný stáří nahrané fotky jsou 3 měsíce a fotky, které jsou hodnocené jako nejatraktivnější, jsou přes 1 rok starý. Takže když se vám na seznamce bude někdo líbit, tak si řeknete, jo, ale on je o rok starší. To, co by vám mohlo pomoct, ale v trošku specifických příkladech, já mám docela rád jako starou reklamu. Jo, typicky jsem teďka zaplesal, když CZCčko vyjelo s tím Jsme dvojky, protože jak jsem starý a šedivej, tak tohleto se v 60. letech vlastně odehrávalo mezi půjčovnama aut, Avis a Hertz, kdy tuším, že Hertz bylo číslo 1 a Avis vyšel se sloganem Jsme druhý, proto se víc snažíme. A Hertz dělal. A za 3 roky dělal. Jo, takže teďka to CZCčko si myslím, že to dělá taky chytře, protože s tou Alzou se popasovat je docela jako problematický. Nicméně to, co vám může pomoct, je přiznat, že máte nějaké chyby. Ono je to efektivní v tom, že jednak nebudete tak namachrovaný, budete vypadat, že jste taky lidi. A může to mít i docela jako dobrý efekt, co se týče jako peněz. Tohle to je reklama na Volkswagen Brouk. Je hnusnej, ale doveze vás tam. Jo, samozřejmě s ohledem na to, že Američani zrovna přistáli na měsíci, je to ještě o trošku jako efektivnější slogan.
Podobně to třeba donedávna mýval nějaký syrup na kašel, který říkal, chutná to hnusně, ale pomáhá to. Jo. A druhý podobný slogan, když vám dojde benzín, tak se dobře tlačí. Oni toho měli poměrně hodně, ale vtip je v tom, že tuším v roce 1963 prodali 277 tisíc 8 aut, což se nikdy žádnému importérovi do té doby ani od té doby už nepodařilo. Oni prostě si říkali, ano, většině lidí se to auto nelíbí, takže musíme vyzvihnout nějaké jiné vlastnosti a musíme si sami za sebe udělat trošku legraci. To si myslím, že funguje u většiny značek. Tohle s největší pravděpodobností nebude fungovat u ultraluxusních značek. Ideálně to funguje, pokud se konkurence takhle jako plácá po zádech a říká, jaký jsou skvělý, a musíte si říct, jestli to ta značka unese nebo neunese, to zase souvisí s nějakou tonalitou. Ve chvíli, kdy lidi kupujou, tak jedna z nejdůležitějších věcí, na které se koukají, jsou recenze. A jsou tam, je tam pár věcí, které jsou tam trošku neintuitivní, nebo logický, ale možná na první pohled nedojdou. První je ta, že většina lidí dá přednost produktu, který má třeba 4 hvězdičky, ale 50 recenzí, oproti produktu, který má 5 hvězdiček, ale jenom 5 recenzí. Jo? Ale když si to vezmete, tak většina těch uživatelů si řekne, já jdu s tím stádem, pro mě je důležitější, že to vidělo a hodnotilo hodně lidí, než že se to líbilo 5 nějakým nadšencům, kteří si to koupili v předprodeji. A co se týče důvěryhodnosti hodnocení, tak oni dělali metaanalýzu z 111 000 recenzí a zjistili, že největší důvěryhodnost je někde mezi 4,2 a 4,5. Dělali to skrz asi 22 různých jako industries, různých oborů. Jo. Tuším, že u šamponu je to 2,2, někde jinde je to větší. Jo, ale teď nechci říkat, že byste si měli nafejkovat nějaký jako špatný recenze, ale za mě třeba Amazon na tohle přišel taky a ve chvíli, kdy se koukáte na nějaký produkt, tak oni před recenzema mají vlastně na jedné straně nejužitečnější pozitivní a nejužitečnější negativní recenzi, protože zjistili, že to těm lidem pomáhá se rozhodnout. Jo, já jsem si trošku z Amazonu s kamarádami jsme se bavili, dělal legraci, protože jsem říkal, ať se podívám na jakoukoliv knížku, tak má 4,5 hvězdičky a já už to prostě musím ignorovat, protože už to pro mě přestává být užitečný hledisko. Tak, nedostatek, ten jsem zažil asi před 30 minutama. S ním prosím vás opatrně. Ono se sice ukazuje, že je efektivní, ale vy ty lidi jako bullshitovat můžete jenom do určitý míry, než se jako naštvou. Zvlášť ve chvíli, kdy si to vymýšlíte. A ve chvíli, kdy vidíte, že je poslední kus skladem, koupíte si ho na e-shopu, pak se podíváte zpátky na ten produkt a je tam pořád poslední kus skladem, tak samozřejmě si řeknete, aha, tak já jsem ten, co tomu jako propad. Nicméně je pár možností nebo pár způsobů a přemýšlení, na který ty lidi funguje. Jo, jedna z úplně těch nejzákladnějších psychologických testů, co se dělala, dávali se lidem sušenky a ptali se jich, kolik jsou ochotní za ty sušenky zaplatit. For byl v tom, že v jedné sklenici jich bylo 10, v druhé byly poslední 2. A ve chvíli, kdy těch sušenek je málo, tak vy máte větší tendenci tu sušenku jakoby přeplatit. Jo, souvisí to prostě s nějakým vaším instinktem, kdy jste zvyklí, že když je něčeho málo a brzo to dojde, tak vy umřete, takže se o to daleko víc snažíte. Bohužel to funguje, nebo bohužel. Funguje to i v současné době, kdy chlapi, který mají latentní agresivitu a teďka ke všemu musí být milí, tak si vynahrazujou vybití buď někde při nějakém sportu nebo při fandění a nebo v horším případě při nakupování.
Já jsem jako analytický typ, ale už jsem se naučil se nejdřív zeptat manželky, protože jsme si šli koupit outdoorový stan a já jsem končil kontingenčníma tabulkama v Excelu a pak jsme zašli do obchodu a stejně jsme koupili to, co si vybrala Lucka. A já jsem jako spokojený, takže teď jsem si říkal, že si... že si ušetřím jako fůru času a nervu tím, že se prostě zeptám Lucky a tím to mám vlastně vyřešení. Podobnou studii, kterou dělali, a nebylo to jak většina studií na studentech těch psychologů na vysoké škole, bylo to v obchodech jednoho řetězce, kde se prodávala tahle ta Campbell Soup, možná ji znáte od Andyho Warhola z obrazů, a oni jí zlevnili asi o 5% a potom zkoušeli, který styl je nejefektivnější v prodeji. A jedno z těch věcí, které zkoušeli, je, když omezejí počet, který si můžete koupit, tak kolik si jich v reálu koupíte. A zjistili, že když nedáte žádný limit, tak si koupíte průměrně 3. Když dají limit víc než 6, vám neprodáme, tak si koupíte 5. A když dají 12, tak si jich koupíte 7. Jo, což jako nezní úplně logicky, na začátek by vás to nenapadlo, prostě jdete do obchodu, zjišťujete, co máte na seznamu, odškrtáváte. Ale třeba myslím si, že to byl Safeway, který řešil problém, kdy oni měli asi 30 000 položek v obchodě a zjistili, že průměrný uživatel kupuje 130 kusů každý den a jsou úplně pořád ty samé. Takže zkoušeli věci, jako že dávali lidi do obleku goril, který nakupovali mezi těma lidma a zjišťovali, kolik lidí si ty gorily všimne. Domluvili se s Jamiem Oliverem, který jim dělal recepty na míru přesně podle toho, co bylo v tom krámu. A udělali slogan něco jako zkuste dneska něco novýho. Mělo to docela velký efekt, ale samozřejmě stálo to furu peněz. Jo? Ono obecně měnit zažitý chování lidí je vždycky hrozně drahý. A čím míň ty lidi vědí o problému, který mají, tak tím je to horší. Jo? Existuje takzvaný awareness stage, nebo fáze uvědomění. Na té jedné straně jsou lidi, kteří si ani neuvědomují, že ten problém mají, na té druhé straně jsou lidi, kteří jdou najisto po konkrétním produktu. Tu první fázi řeší Procter & Gamble v Číně, kdy učí Číňani kupovat head and shoulders a učí je, že lupy v hlavě jsou jako sociálně nepřípustný, oni to tak nemají. Jo, stojí to strašný peníze a myslím si, že to je jako odsouzený k neúspěchu. Nicméně to, co by vás jako mohlo zajímat víc, jsou zásnubní prsteny. Před druhou světovou válkou se jenom 10% zásnubních prstenů prodávalo s diamantem. A firma Bears, která měla v tu chvíli fakticky monopol, tak říkala, musíme s tím něco udělat, a udělali to bravurně. Jedna, která vymysleli, respektive jejich agentura vymyslela slogan Diamant je věčný, s tím, že říkali láska, jako potažmo, teda říkali láska je věčná, takže když ti dá někdo prsten s diamantem, tak už tě bude milovat na věky, takže to se líbilo těm ženským. A aby to naučili prodávat ty chlapy, tak jim říkali, hele, za ten prstínek bys měl dát jeden průměrný plat. Jo, to bylo v roce 1939. V roce 1980 už říkali, hele, měly by to být 2 platy. A v Japonsku říkali, měly by to být 3 platy. Nicméně tato věc byla poměrně hodně efektivní v tom, že tohle byly jejich obraty. Jo? Takže z 23 milionů oni udělali 2,1 miliardy za 40 let. Takhle se vlastně zvednul trh. Podobnej problém vlastně řešil člověk, který zjistil, že existují nějaký šedý perly a říkal, ale já vůbec jako nevím, jakou ty perly mají hodnotu, jestli je to prostě za babku, nebo jestli je to stejně drahý jako bílý perly, nebo jestli je to dražší než bílý perly. A samozřejmě si říkal, tak chci vydělat co nejvíc peněz, takže tyhle ty věci, ty
tu, nechci říct bižuterii, to je nesmysl, ale to s těma šedýma perlama nebo černýma perlama začal dávat vedle extrémně drahých různých kousků u Cartiera. A tím pádem on vlastně nastavil cenovou hladinu tak, že v tuhle chvíli, když si jdete koupit něco s černou perlou, tak za to dost pravděpodobně dáte víc než u té bílé. Nesmějte se tomu, já se docela často, jako jak Michelle měla guilty pleasures před chvíli na Facebooku, tak moje guilty pleasure je dívat se na tyhle ty infomercials. A občas se tam ukáže, že je tam jako poměrně hodně věcí, z kterých se můžete poučit. Jo? Třeba v tuhle chvíli, nebo hodně často se ukazovalo, opět operátoři nebo operátorky čekají na vaše zavolání. Jo, ale ve chvíli, kdy si tohle uslyšíte, tak si představíte, hele, Máňo, co ten tvůj pes? No, pošel, no. Jo, tak čekaj na zavolání, jo. Takže ve chvíli, kdy tohle to vlastně přetočíte a uděláte z toho, pokud se nedovoláte, zkuste to prosím později, tak se vám jako dramaticky zvedne množství lidí, kteří vám budou volat. Jo, protože ta představa je, asi tam hodně lidí volá, tím pádem je to určitě dobrý, tím pádem bych si to měl koupit taky, protože to brzo dojde a když to nekoupím, tak umřu. A posledních pár tipů čistě pro neziskovky. Tohle první věta, kterou, nebo první tip, který vám říkám, je na základě nějakých asi 8 různých studií, kdy zkoušeli posílat dobrovolníky na výběry nějakého příspěvku. A věta, kterou ty lidi končili a která jim zdvojnásobila hodnotu těch příspěvků, byla, že rozhodnutí je čistě na vás, můžete mi dát, co chcete, anebo mi nemusíte dát nic. Jo, což zase je trošku jako nezvyklý v tom, že vy máte představu toho, že vás ten člověk bude jako uhánět a apelovat na to, že jako umírají ty podvyživený dětičky a že když se nepřijde na to, jak vylečit cokoliv, tak to bude jako špatný. Nicméně ten člověk, jeho automatická reakce je, že se prostě takhle zapře a řekne, teď jsem chtěl říct něco zprostýho, tak řekne ne. Nicméně vy ve chvíli, kdy ten člověk ten protitlak vlastně očekává a vy najednou jako zabrzdíte, tak to má jako docela dobrý efekt. Já jsem to zkoušel teďka na vlastních dětech, což dělám docela často. A říkal jsem, no tak si tu bundu neber, prostě zmokneš a bude ti zima, ale je to na tobě. A mělo to docela dobrý efekt, myslím, že jsme přišli do školky asi o 3 minuty dřív. Jo, teďka jsme byli už u dveří a ty ho říkal, že ho škrabuju spodňáry, takže jsme si šli vrátit. To jsme přišli teda pozdě a tam už žádná psychologie nefunguje, tam už jsem řval. Nicméně zpátky k přednášce. Druhá věta, která by vám taky měla zdvojnásobit množství nebo velikost darů, je i koruna nám pomůže. V angličtině teda původně to bylo jako 1 cent, ale fakticky vy těm lidem říkáte, je mi jedno, kolik mi dáte, i když je to množství, nad kterým mávnete rukou fakticky kdekoliv. A ve chvíli, kdy už ten člověk tu peněženku otevře, tak si buďte jistý, že vám nedá 1 korunu, protože by sám před sebou se cítil trapně. Jo, ale zase je to nějaký jakoby otvírák, nechci tomu říkat perex, ale je to otvírák té peněženky člověka, který v tomhle případě vám vlastně ze začátku nechce nic dát. Tak já se vrátím ke Kitty, protože ten článek, co vyšel v New York Times, tak nebyl ani zdaleka přesnej. Ve chvíli, kdy ten útočník bodnul do zad, tak na něj jeden soused zakřičel, ať tu ženskou nechá bejt, takže on zase zmizel. Bohužel teda potom následně 10 minut kroužil, aby tu chudinku jako domlátil. Nicméně dva další sousedi volali na policii, a jedna sousedka dokonce přispěchala na pomoc do lobby toho baráku, kde už teda držela tady chudinku Kitty krvácející a umírající, ale šla tam i s rizikem toho, že ten útočník je pořád někde vedle. Takže si zase nedělejte úplně špatný mínění o lidech. Oni většinou jako hajzlové nejsou. A
Já bych si přál, abyste ty věci, které jsem vám řekl já, tak používali ne jako hajzlové, který jsem zmínil teďka předtím, a masový vrazy, ale jako lidi, kteří se snaží těm svým uživatelům a potenciálním zákazníkům spíš pomoct v tom rozhodnutí, než že byste je do něčeho nějakým způsobem tlačili. Tak a to je za mě všechno. Děkuju moc.